Regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. V Havlíčkově Brodě měli podezření na chemický útok. Na Pelhřimovském gymnáziu proběhla noc vědců. Chemický útok neznámou látkou v centru Havlíčkova Brodu. Přesně k takovému případu tam vyjížděli hasiči i policisté. Neznámá bílá látka pokryla dětské hřiště i parkoviště. Pachatele hledá policie. Jsme přijali oznámení o tom, že v Havlíčkově Brodě na parkovišti někdo neznámou látkou posypal 9 zaparkovaných vozidel. Tento bílý prášek se objevil také na nedalekém dětském hřišti. My jsme odebrali vzorky teďka. Zajdeme do laboratoře do Tišnova. Špatný vtip, nebo jde skutečně o nebezpečnou látku? Hasiči pro jistotu už ráno celé okolí uzavřeli páskami. Mě holka říkala, že tam je nějaký prášek, babi na nic nešahej, tam nějaký prášek, ale jinak nic nevíme. Nevím, fakt nevím. Právě tento muž zalarmoval policii i hasiče. Z bílé látky, která pokrývala jeho auto, měl obavy. Na první pohled vypadala jako vápno nebo mouka. Ani hasiči si netroufli říct, jakého je složení. Mohlo jít o chemický útok. Až po několika hodinách přichází uklidňující zpráva. Bezprostřední nebezpečí nehrozí určitě. A je otázka, co to teda je. Až další výsledky ukazují, že si někdo z majitelů aut i obyvatel sídliště nejspíš pořádně vystřelil. Z více než 90% to vypadá, že to, co budilo ze začátku hrůzu, je jen prášek z hasicího přístroje. Po neznámém vtipálkovi teď jde policie. Pro R1 Jih, Lenka Kovandová. V pátek večer se Pelhřimovské gymnázium otevřelo vědechtivé veřejnosti. Po roce zde opět proběhla již tradiční noc vědců, která chce zábavnou formou přiblížit život vědeckých pracovníků. Tak tato akce se letos pořádá zde na Pelhřimovském gymnáziu již po šesté, ale ve skutečnosti se jedná o osmý ročník, protože byla poprvé zahájena v roce 2005. Česká republika se přidala k této celoevropské akci o rok později, v roce 2006, a my tady v Pelhřimově s naším astronomickým klubem a s gymnáziem v Pelhřimově v roce 2007, takže letos máme šestý ročník. Zajímalo nás, jaký je letos připraven program a kdo se na organizaci celé akce podílí. Tak program je připraven velmi bohatý. Je zde nabídka celé řady fyzikálních, chemických i biologických experimentů, které jsou nejprve uvedeny krátkou přednáškou, respektive takovým úvodem, a posléze následuje praktická část už v jednotlivých laboratořích. Na programu se podílejí převážně studenti gymnázia pod odborným vedením pedagogů Pelhřimovského gymnázia a tak zhruba polovinu programu zde zajišťuje i astronomický klub v Pelhřimově. My jsme připravili takový pokusy a pak jsme ještě říkali něco o vodě. Takový zajímavosti nějaký různý. Co zahrnovala příprava? Připravili jsme se o hodinách, tak fyziky, chemie, někdy i o volnu. Ale připravovali jsme se spíš tak, že jsme jakoby si připravili ty pokusy, zkoušeli si je, aby jsme je uměli pak na ostro. Takže tohle je pokus, kdy se čistí voda. Je to, když jde z domácnosti a jde přes čističku a pak se vrací k nám zpátky, tak jak to funguje. No a jde o to, že do té skalené vody se přidá určitá látka, která začne jakoby proces usazování, takže ta voda se vyčistí a teď to tady zkoumáme, jak to trvá dlouho, jak to funguje. Proč jsi přišel na noc vědců? No, protože to tady je hrozně zajímavý a už sem chodím kolikátý rok po sobě a moc se mi to tady líbí. Co tě zatím nejvíc zaujalo? No tak zatím se tady bojím na té první přednášce z vody a i vedle probíhá přednáška o vesmírných sondách, takže to může být taky zajímavý. Takže určitě to. A jakého vědce si váží nejvíce? Tak já osobně si asi vážím pana profesora Holého, který vynalezl spoustu antivirotik, který teda bohužel již zemřel, ale opravdu zanechal za sebou velký kus práce a patří mu velké uznání. Vynálezce, páni možná Prokopa, protože to je český vynálezce, ale známý po celém světě. Vědce, Stephena Hawkinga asi, jestli ho zná někdo. Z Pelhřimova pro R1 Jih, Gabriela Svobodová a Mirka Matyjová.